Takže ahoj, my jsme z kluci z Karviné, hrajeme ve zlaté skupině. Podle mě nejvíc zápas se nám povedl proti Písku, dali jsme tam nejvíc gólu. Nejhezčí gól byl, jak jsem trefil pod přímáku pod hřevno. Líbí se nám tady, je to super, s trenérem jsme spokojení a i s fanouškama jsme spokojení. Zelená, bílá, pozor!